Společnost Leckerland působí na českém trhu již 15 let. Je součástí evropského holdingu se sídlem v německém Frechenu. Hlavní náplní činnosti je velkoobchod potravinami, nepotravinami a tabákovým zbožím. Své služby nabízíme 3000 našich zákazníků. Našimi zákazníky jsou čerpací stanice, cateringové provozy a maloobchodní jednotky. Když projedete celou Českou republiku, tak víceméně na každé čerpací stanici se můžete setkat se zbožím, které tam dodal Leckerland. Okay. Společnost Leckerland pro zajištění servisu zákazníkům v rámci České republiky používá 2 distribuční sklady, kdy souhrnem z těchto obou skladů je obsluhováno zhruba 3000 zákazníků v průměrném objemu vyvezených 70 vozidel den, kdy pro tyto vozidla musí být zpracováno přibližně 1 až 1,5 tisíce manipulačních jednotek. Servis vůči zákazníkovi je zajišťován prakticky ve 3 hladinách, je to servis do 48 hodin, do 24 hodin a do 12 hodin. Opakuj. Je 1, 9, 2, 3. Je OK. Oprava. 2 OK. OK. 9, 7 OK. Dva, 4, OK. 2, OK. OK. 1, 4, OK. 6, OK. Prava. 6, OK. OK. 3, 6, OK. Uzavři. OK. Ne. Zajištění zákazníků upravujeme zboží z celkového objemu zhruba 4,5 tisíce položek, kdy je vychystáváno zboží jak v ucelených paletách, tak v kartonovém množství, anebo taky v jednotlivých kusech. Pro zajištění tohoto výdeje bylo používáno před zavedením systému VMS takzvaná papírová verze, kde jsme pro každý daný výdej museli tisknout formulář, ten se museli vydávat pracovníkovi a ten s ním nějakým způsobem se pohyboval po skladu a odebíral zboží. Tento způsob byl velmi neefektivní, zdlouhavý a neprogresivní. Po zavedení VMS jsme se rozhodli využít funkcionalit Pay by Voice, čili navádění hlasem. Se nám celkový proces velmi zefektivnil, zjednodušil a hlavně jsme hodně eliminovali chyby a veškeré závady, které vznikaly v rámci vychystávání. Zvýšili jsme tím kvalitu vychystávání, snížili reklamace zákazníků a celkově zrychlili a zjednodušili proces expedice zákazníkovi. Oprava. Společnost Leckerland používá systém ST Expert, modul Warehouse Expert, aby co nejvíce zautomatizoval chod
svých operacích ve skladu a aby se mohl spolehnout, že dodá svým zákazníkům včas a přesně to, co si objednali. Celkem systém obsluhuje 60 uživatelů, z toho 17 hlasových terminálů, 10 ručních terminálů a 5 vozíkových terminálů na jedné směně. Procesy jsou nastaveny tak, aby rozhodování bylo co nejvíce automatické a bez zásahu obsluhy. Například v zaskladňování do zásobního skladu je vybírána lokace, která je nejblíž vychystávací lokaci podle souřadnic XYZ tak, aby se ušetřilo čas pro doplňování do vychystávací lokace. Je nejdůležitější proces vychystávání míchaných palet, kde skladníci používají hlasové terminály. Tento typ vychystávání se nejvíce osvědčil v mrazáku, kde není potřeba ovládat klávesnici nebo držet papír. Stávání objednávek pro trasy na Moravě systém přiřazuje skladníkům s nejvyšší prioritou. V systému je spravováno 5 různých skladů: suchý sortiment, mražené zboží, chlazené zboží, tabákové výrobky a nebezpečné zboží. Zákaznické objednávky jsou automaticky rozdělovány podle těchto typů skladů a každá část objednávky je možno vychystávat nezávisle na ostatních a tím se celý proces vychystávání zrychlí. Zboží je při příjmu identifikováno pomocí skenování čárového kódu nebo zadáním unikátního kódu výrobku. V rámci příjmu jsou prováděny kontroly, které dělíme na manuální kontrolu, což je vizuální kontrola stavu výrobku, a nadále máme ze strany systému podporu pro automatickou kontrolu, jako je například kontrola zůstatkové záruční lhůty, která je předem definována v kmenových datech výrobku a systém nás automaticky upozorňuje například na neshody nebo nedostatečnou záruční lhůtu a my tak můžeme řešit problémy okamžitě na místě. V rámci pohybu zboží ve skladu jeho přeskladněním na vychystávací pozice a při výdeji ve skladu jsou použity 2 metody, a to metoda FIFO, čili první do skladu a metoda FEFO, která nám pomáhá řídit to zboží na základě zůstatkových záručních lhůt. Obě dvě tyto metody jsou používány a jsou plně funkční a velice nám pomáhají při řízení skladových zásob a případném řešení jakýchkoliv kvalitativních neshod a samozřejmě i výši zásob. Které se dostávají řidičům vysokozdvižných vozíků na mobilní terminály, kteří se řídí následným příkazem, odkud, jaké zboží mají vzít, v jaké množství, jaké umějí uložit. Celý tento proces je plně automatizován. Pracovník kompletace může vychystávat objednávky prakticky ve 2 variantách, kdy může vychystávat jednotlivou objednávku pro každého zákazníka, nebo v případě nějakých splněných kritérií může vychystávat až 2 objednávky najednou. Ten proces nazýváme paralelní kompletace. V rámci vychystávání je jeho trasa optimalizována maximálně, kdy na úrovni systému a kmenových dat jednotlivých lokací a výrobků je definován tzv. Kompletační had, to znamená předem definovaná trasa pohybu člověka skrz jednotlivé vychystávací lokace. Po ukončení vychystávání je pracovník automaticky naveden k tiskárně expedičních štítků, kterými je daný náklad označen a uložen do expediční zóny, kde čeká na nakládku do vozidla.